Sport je životní fenomén a ani silné mrazy nezastaví sportovní aktivity a naše vysílání. Vítejte. Třinečtí oceláři ve speciálním utkání 45. kola Tipsport Extraligy hostili vedoucí tým soutěže Bílé tygry Liberec. Duel dvou nejlepších týmů dosavadního průběhu Extraligy sliboval zajímavý souboj. Pro oceláře byl mimořádný hned dvakrát. Jeden z nejzkušenějších obránců Třince Lukáš Galvas převzal před zápasem od viceprezidenta klubu inženýra Jana Čutka a sportovního ředitele Jana Petrka dres s číslovkou 1000 jako připomínku další osobní mety ve sportovní kariéře. Oceláři se navíc v tomto utkání zapojili do celorepublikového projektu Legenda pomáhá a první třetinu odehráli ve speciální edici dresů s Ivanem Hlinkou na prsou, které půjdou do dražby a výtěžek zní na nadační fond Ivana Hlinky, pomáhající hokejistům a rodinám v tíživé sociální situaci. Na vstupu do utkání se oceláři ihned přesunuli do obraného pásma libereckých tygrů, aby se pokusili vylomit jim nějaký zub z mordy. Podařilo se to ale na druhé straně libereckým, když ve třetí minutě Stránský zarmoutil draka vedoucí brankou Liberce. Vstup do utkání se ocelářům nepovedl. Po druhé puk ze sítě lovil Šimon Hrubec v deváté minutě po gólu Valského, který skóroval s návratem vyloučeného Janka. Pokud oceláři chtěli v tomto utkání udržet krok s vedoucím týmem Tipsport Extraligy, museli jít pro kontaktní branku. Ta přišla v 15. minutě z hokejky nové akvizice v dresu ocelářů Tylera Redenbacha po spolupráci s Petružálkem. Snížení přineslo oživení do hry domácích a ve spojení s početní výhodou se mohli oceláři radovat z vyrovnání. Přesilovkovou akci Maroš nedotáhl díky zásahu Lašáka do gólového efektu. Na druhé straně se velmi draví tygři dostali opět do výhodné střelecké pozice, ze které Šimona Hrubce překonali znovu. Nekrytý Vantuch měl před Hrubcem hodně prostoru na třetí branku. O velkém štěstí mohli hovořit třinečtí na startu druhé třetiny. Ordoš jen díky zásahu Šimona Hrubce nepřidal do zápisu další branku Liberce. Hosté se v útočném pásmu s Třineckými nemazlili. Ve 23. minutě zatížili konto domácího týmu další brankou. Střelu na 4-1 vyslal Šimek. Jiskru naděje mohl v závěru třetiny kanadským způsobem vykřesnout třinecký obránce Roth. Kanadské nahození s větší dávkou štěstí mohl proměnit ve druhou branku na straně ocelářů. V poslední třetině vyšlehl druhý plamen výsledkové naděje pro Třinec Krebs po spolupráci s obráncem Noskem. Ještě jednou se domácí hokejisté dostali až za hostujícího Lašáka. Za úmyslné posunutí branky Lakatošem nařídili sudí trestné střílení, se kterým si další nový hráč v dresu ocelářů Tomáš Netík věděl rady. Jednobrankový rozdíl už ale v dalších vteřinách třinečtí vymazat nedokázali a tři body přinechali po bojovném utkání ve fantastické atmosféře hostujícímu Liberci. Po celkově nepovedeném podzimu a velmi povedené koncovce podzimní části Fortuna Národní ligy se třinečtí fotbalisté připravují na jarní část. V jakém stavu je tým Koučenečka měsíc před zahájením jara, jsme zjišťovali na jednom z tréninků. Přestože v těchto dnech stadion Rudolf Hlava je pokryt sněhovou přikrývkou, fotbalisté Třince velmi tvrdě trénují, aby v jarní části předváděli divácky atraktivní fotbal, jako třeba v závěru podzimu proti Baníku. Po 8. odehraném kole podzimu přišel k týmu trenér Neček, který přinesl potřebné oživení a novou energii. Třinečtí v posledních třech kolech získali 7 zlatých bodů, které je přiblížili ke středu tabulky Fortuna Národní ligy. Já bych řekl, že to spíš byla taková mozaika tady těch věcí, co se staly. Ať už to byl vliv v kabině, ať kluci si uvědomili, že de facto teče do bod. Potom to byly trošku změna herního systému. Klukům začalo víc sedět to, co jsme začali hrát ke konci sezóny. Říkám, bylo to jednotlivý tady ty střípky, ty mozaiky a nakonec to vyústilo v ten krásný zápas Baníkem. Za trenéra Zbončáka jsme fakt těžko trénovali. Proč se nedarilo, já to nevím, nevím, jak by som to mohl vysvětlit. Ale keď přišel trenér Neček, něco změnil tým tréninkám a změnil i ten systém a prostě to začalo nějak fungovat. Jako myslím, že se trošku zlepšil ten tým, že ten duch týmu, že se zlepšil, že to bylo lepší. Jako myslím, že poslední tři zápasy jsme fungovali jako manšaft a bojovali, věděli jsme, že to musíme zvládnout a jsme to zvládli. Ukázali jsme charakter, který je to manšaft. My jsme to hodnotili i na konci té sezóny a bereme to jako neúspěšný podzim samozřejmě. Měli jsme větší očekávání, ale ty poslední tři zápasy
zápasy nás trošku, neříkám zachránili, ale můžeme se koukat do té budoucnosti s takovou lepší vizí. Pro zimní přípravu, která po individuální přípravě a zátěžových testech odstartovala 4. ledna, zůstal tým konsolidovaný. Doplnění kádru proběhlo v režimu kosmetických úprav. Odešli 4, přišli 4, jinak ten kádr zůstal pohromadě. Těch odchodů to byl Hloch, Málek, Malcharek a Teplý. A z těch příchodů to byl Šumbera, kterýho jsme vyměnili za Teplýho. Vrátil se Kučera z hostování a pak tady máme Malíka s Vávrou. Já věřím tomu, že přinesou zvýšení konkurence, přinesou takový svěží nový vítr a doufám, že zapadnou do toho kolektivu, který si myslím, že se teďka vytvořil dobrý. Realizační tým třineckého Ačka zodpovědný za připravenost hráčů ve složení Neček, Adler, Vomáčka a Brůk nechce nic ponechat náhodě a hráčům převážně v domácích podmínkách dává řádně do těla. Velmi podobně tvrdé bylo i soustředění úloh. Musím povedať, že to bola moja najtvrdšia príprava, odkedy hrám futbal, fakt to bolo dosť náročné. Prvých možno nejaký 15 dní to bolo dosť obeháňu, dosť taká posilovna, ako fakt dosť tvrdé. Teraz už ideme do herného systému a už viac balónem, viac hry a teraz prídu aj zápasy a tak myslím si, že budeme veľmi, veľmi dobre pripravení. Tak v podstate sme sa zamierili na všechno. I kdyby ten podzim dopad dobře, tak by sme sa museli zamierovať na všechno, ať už je to kondice, ať už je to rýchlosť, vytrvalosť, rýchlosť. Defenzíva, ofenzíva, systém hry, takže v podstatě standardní situace, jo? Takže ta příprava slouží na to, aby jsme se zdokonalovali v těchto věcech a zatím jedeme tak, že postupně, já doufám, že se zdokonalujeme všem. V týdnu fotbalisté Třince vstoupili do druhého měsíce přípravy, ve kterém je více práce s míčem a řada přípravních utkání. Zatím třinečtí odehráli 4 zápasy s výbornou bilancí. Porazili Petřkovice, Hlučín, Baník Ostrava a remizovali s Austrií Vídeň. I další soupeři na seznamu přípravních utkání splňují kritéria kvality. Teďka nás vlastně čeká o víkendu Trenčín, což je další kvalitní soupeř, který hrál v létě vlastně kvalifikaci Ligy mistrů a vyhrál slovenskou ligu, takže to nás čeká kvalitní soupeř, hodně kvalitní. Pak tam máme Havířov, který samozřejmě takových kvalit jako Trenčín nedosahuje, ale tady ty kluby v okolí, ať už to byly Hlučín, Petřkovice, a tak svoji kvalitu taky mají, takže zase se můžeme zaměřit na jiný systém hry trošku. No a potom tam máme ty dvě polské mužstva, Bělsko Běla a na závěr Gorník, což jsou kvalitní mančafty, takže věříme, že nás prověří a že nám ukážou ještě ty nedostatky, na kterých na konci té přípravy ještě můžeme popracovat. Ve fotbalu si nemůžete být ničím jisti, s jistotou ale můžeme říci, že hráči se připravují na jarní část svědomitě. A že by to mohlo být i vidět na herním projevu. My bychom byli rádi, kdyby to vypadalo tak, jak to bylo třeba s tím Baníkem nebo zápasy v zimní přípravě. Jo, když to bude z poctivý defenzivy a ký rychlý, neříkám breaky, ale rychlý přechod útoku, tak to by se nám líbilo. Samozřejmě taky musíme respektovat sílu soupeřů. Nejsme nejlepší na světě, takže ta síla soupeře taky určitá je, takže všechno začíná u dobrý defenzivy. Na to musíme pracovat a to by mělo být gro. V domácím prostředí se třinečtí představí v sobotu 11. března od 10 hodin a 15 minut. U body budou hrát se sousedem v tabulce Táborském. Každý ví, co má robit na tom irisku. Ty výsledky jsou oveľa lepší, aký sú boli. Myslím si, že máme na to a že ukazujeme to z zápasu do zápasu, že sa zlepšujeme a že budeme mať dobré výsledky. Budeme tvrdí, budeme agresívni, budeme ísť do kontry, ale budeme aj držať balón a snažiť sa vystreliť čo viac gólov. Teraz je oveľa lepšia atmosféra tej kabiny, aká bola na začiatku, keď som tu prišiel na leto. Teraz to funguje fakt ako jeden dobrý tým, jeden dobrý manšaft a vieme, že ak začneme dobre na Žižkovu a chytíme nejakú sériu, pôjdeme hore. Takže není veľký rozdiel do nejakého 6. alebo 7. miesta, to je nejaký 6-7 bodov a to sa dá. To sa proste dá zvládnuť. Snad vám zima u televizních obrazovek nebyla a pokud vás nezahřály naše informace, uvařte si teplý čaj. Na viděnou.